Dobrý den, jmenuji se Dominika Kamara. Kadeřnice jsem již 10 let a celých těch 10 let pracuji s firmou MEC Zlín. MEC Zlín jsem si zvolila z toho důvodu, že najdete v ní velkou škálu značek. Takže když vám nevyhovuje například něco od jedné značky, tak to vždycky u MEC najdete určitě u jiné značky. Nejvíce mě naplňuje barvení. To u mě najdete při každodenní mý práci, takže cokoliv, co se týká melírování nebo celistvých barev, tak to mám nejraději. Tak a teď se pojďme podívat na mé nejoblíbenější produkty, který mi nesmí nikdy chybět. Můžeme začít Cotryl ekvalizérem. Bez toho za mě by žádný chemický proces neměl proběhnout. Vyrovnává porezitu vlasů. Díky němu nám barva chytá krásně, rovnoměrně a dokáže nám ochránit už ty poškozené vlásky. Takže před barvením, před melírováním, před přelivem vždycky použít Cotryl ekvalizér. Pokud potřebuji vlasy zesvětlit, tak vždy šáhnu po Cotryl Diamond Melíru. Je vhodný pro všechny techniky zesvětlení. Vlas dokáže zesvětlit až o 9 tónů a mícháme ho poměrem 1:2. Nejraději s ním pracuju z toho důvodu, že jeho modré tóny mají pod kontrolou nežádoucí žluté odlesky, který nikdo nechceme. Takže díky němu dokážu vlas zesvětlit do krásného chladného odstínu a úplně bohatě, když melíruju do alobalu, tak stačí použít 1,5% oxidant. Máme tady Scalp Fluid, který je skvělý, když máte klientku, která má citlivou pokožku. Tak můžete přidat 10 kapiček do 50 gramů barvy. To stejné, i když se vrátím k předešlému Diamond Melíru, který nesmí přijít na pokožku. Může se dávat pouze do alobalu, ale pokud byste Diamond Melír chtěli dát na pokožku, tak když si do něj přidáte právě tyto kapičky, tak může pak přijít na pokožku. Je plno klientek, co má v dnešní době vysušenou, podrážděnou pokožku. I takhle kor, hlavně v zimním období, kdy všude topíme klimatizacema, tak ta pokožka je dost často zarudnutá, vysušená a ten skalp kapičky nám vlastně díky tomu pomůžou, aby pro klientku byla ta návštěva komfortnější. Jako další tady máme Preparing šampon, což je vlastně čistící šampon, který nám krásně připraví vlas před tónováním. Používám ho tedy vždy, když máme třeba Diamond Melír, tak, aby jsem ten vlas opravdu vyčistila od toho melíru, přeliv se mi potom nevymýval, tak doporučuji Preparing šampon jako čistící šampon. Používám ho ráda hlavně z toho důvodu, že má jemné, ale zásadité složení. A díky němu si vlastně umožním, aby barva lépe přilnula na vlas a tolik se potom nevymývala. Tak tento šampon Sealer od Cotrylu musíte rozhodně v salonu mít. Z toho důvodu, že uzavírá vlas, má kyselé pH, takže po tom barvení nám vlastně díky němu ta barva na těch vlasech ještě déle vydrží, což každá klientka chce. Nikdo nechce mít po 14 dnech vymytou barvu, takže určitě využij tento šampon z tohohle důvodu. Zároveň jeho výhody jsou, že vyrovnává pH vlasové pokožky, vlasy jsou po něm krásně lesklé, ale zároveň je nezatíží, takže i klientky, které mají jemnější vlasy, můžou tento šampon použít. Tak teď bych se šla vrhnout na to nejzajímavější, nejdůležitější a to je barvy. Barvení, přelivy, takže pojďme si ukázat. Za mě naprostý must have jsou tyto Enjoy barvy, které jsou teďkon nový, takže určitě věřím, že plno z vás se s nimi teprve seznamuje, tak vám řeknu nějaké moje poznatky. Najdete tam vlastně 137 odstínů, takže můžete krásně mezi sebou míchat, můžete si přidat trošičku červený do blond odstínu a hnedka z toho budete mít trošičku narůžovělou, nebo zase naopak třeba trošku měděný do blond a budete mít trošičku merůňkovej, broskovej nádech, takže s těma Enjoy barvama se dá krásně kouzlit. Jejich textura je krémová, takže se skvěle míchají. Nanášej se ještě o to víc. Jenom za mě dát si pozor, jak je to opravdu krémový, tak aby to dobře přilnulo k té pokožce. Takže fakt pořádně tím štětcem, ideálně já si vždycky třeba natřu celý jakoby odrost a pak ještě jednou jedu, aby jsem si to překontrolovala, že tu barvu mám opravdu všude. Jinak přilne potom krásně k té pokožce. Doba působení je 30 minut. Skvěle kryje šediny, ale opravdu dát si pozor a míchat ty barvy
s jeho oxidantem, který je vyloženě Enjoy oxidant dělaný těm Enjoy barvám. Abyste si to třeba nezaměňovali, aby k těm barvám jste si nedali oxidant od Cotrylu nebo nějaký jinaký. Z toho důvodu, že potom ta barva nefunguje tak, jak má. Chytá jinak, nechytí na šediny, takže opravdu dávat Enjoy oxidant. Velký bonus je, že po Enjoy barvách jsou vlasy nádherně lesklé. Jde cítit, že jsou i hydratovaný, lesklý, takže za mě Enjoy barvy super. Další můj velký pomocník je Cotryl Cream od Cotrylu. Nebudu lhát, že to byla láska na první pohled, protože první vyzkoušení chvilku mi trvalo, než jsme se k sobě dopracovali. Působí trošičku jinak, než jsme zvyklí na všechny jiné vlastně barvy přelivy. Jsme zvyklí třeba například Enjoy nebo Glow One, tak třeba do těch blond odstínů jsem vždycky trošku zvyklá, jaká moje tajná přísada, přidat si do blond odstínů třeba trošičku odstínů jako fialkový a jenom centiák, gram, půl gram, aby ty vlasy vlastně vytáhlo mi to z toho vlasu nežádoucí žlutý odlesky. Ale u toho creamu, když jsem na poprvé si tohle přesně takhle namíchala, jak jsem zvyklá, tak to bylo už až moc. Takže chce to trošičku trpělivosti, ale jinak cream je skvělý pomocník. Vlasy jsou po něm krásně lesklý, zároveň nehned základem pigmentu, takže jako přeliv po melírek, když klientka chce, ať tam jdou vidět víc ty proužky, aby se jí nevytáhnul ten pigment, tak cream je skvělá volba. Dokáže krýt prvotní šediny do 40%. Takže za mě cream skvělý přeliv. A jeho velká výhoda je, že po něm nemusíte dávat masku. Vlastně po creamu stačí umýt vlas pouze sealer šampónem a dále už nemusíme dávat oplachovou masku. Pouze nám stačí dát neoplachovou masku Extreme, který řeknu něco víc hnedka za chviličku. Cream určitě doporučuji. Ráda s ním pracuju, hlavně z toho důvodu, že ty vlasy jsou opravdu krásně lesklý, vyživený, hezky utlumí i ten vlas do chladnějších odstínů, nežádoucích, zlatých, žlutých. Takže opravdu cream mám ráda. Jediný co, je tam jiný, tak na to, že to je přeliv, tak se míchá buď s 3% oxidantem nebo se 4,5% oxidantem. Určitě nedávat pouze s 1,5% oxidantem, to by nám nechytil. Další jeho velká výhoda je taková, že se míchá 1:2. A tím, že je opravdu krémový, tak toho materiálu spotřebujete mnohem míň. Stejně jako u Enjoye jsem říkala, že potřebujeme Enjoy oxidant, tak u Cotrylu zase potřebujeme Cotryl oxidant. Takže určitě k tomu creamu patří tento oxidant. Stejně tak patří k Diamond Melíru. Další můj oblíbenec je Cotryl Glow Gel. Je to gelový přeliv, který je ideální, pokud máte klientku, která chce dorazit třeba mezi barvením pouze na oživení, výživu, je fajn sáhnout po Glow Gelu. Je i skvělý, pokud máte i nějakou mladistvou klientku, která by chtěla vyzkoušet první barvení, ale myslím si, že úplně panenský vlasy v 12letém věku je škoda zatěžovat barvami, takže Glow Gel ideální volba, protože se z vlasů po pár mytích vymyje. A zároveň ke Glow Gelu vlastně nám patří lesk. Takže můžete dát i klidně samostatně jenom lesk, anebo můžete smíchat pigment, lesk a má vlastní svůj oxidant, takže vlastně můžete buď smíchat pigment a oxidant, nebo lesk a oxidant, anebo vlastně všechny tři smíchat společně. To je moje nejoblíbenější kombinace. Cotryl Glow Gel mám ráda na takovýto doťuknutí, aby ty vlasy byly ještě víc lesklý. Pokud chcete klientce opravdu hodně dopřát, tak můžete dát i pobarvení ještě navíc takhle jako místo péče. Na závěr všeho tady máme i zmiňovaný Cotryl Extreme, který je vlastně bezoplachový kondicionér, který vlas uzavře. Takže pokud použijeme cream
Cream anebo Glow Gel, tak opravdu stačí vlasy poté umýt jenom sealer šampónem, který vlas uzavře, klientku si vzít obsluze a tam už nám stačí nanést na vlasy pouze Extreme. Takže velká výhoda creamu i gelu, zároveň si šetříme čas, což je pro všechny důležitý. Já nevím jak vy, ale já když dávám působit masku, vždycky třeba aspoň 5-10 minut klientce nechávám a Extreme mi těch 10 minut ušetří. V dalších videích si ukážeme všechny tyto mé oblíbence v praxi, jak je používám na klientkách v mých běžných pracovních dnech. Budu moc ráda, když do těchto dnů nakouknete, abych vás trošičku s těmito produkty blíže seznámila, protože za mě to potřebujete všechno.